Vítá vás Pílená Čestka! Dobrý den. Taky jste přišli na pohovor. Já tež. Na čem jezdíte? Já na tryskolce. Jste na řadě, pane Gru. Ho, sláva, bezva. Tak já jdu na to. Vážení padouši, já jsem Gru. Myslím si, že mluvím dost nahlas i přesto, že si to naše vzájemná vzdálenost nijak nežádá. Ty si vážně myslíš, že takový klouček může být padouch? Ano, jsem velmi zlobivý. Dejte si na mě majzla. Proč se až spácháš zločin, který na mě udělá dojem? Ukradl zvěrokruh! Tahle utíká! Go, go, go! Odnes zvěrokruh do doupěte, já je zdržím. Mě nepláchnou! To je nejlepší den mýho života! Malej kluk dokázal okrást nejobávanější padouchy na světě! Vrátíme úder! Teď se mě bude velepadouch. Ale teď potřebuju Ota. Kde je Oto? Ty. Poňa posou paladin la pota. Ty mě taháš za fusekli, že jo? Oto, kde je zvěrokruh? Big Astoria. Volkali tondruv, kondoli pari pari mene. Limako, pa chiberga. La papituarel. Oh no, la partida, la bola. Pasta e la vidu, no le foto stopa. Machu, la gueta. Papagato, parenti. E là, la punella. Oh là là, le pelo bellissimo. La chiuto. Topissimo, no? Takže ty jsi vyměnil mou budoucnost za ten šutrák? Sí? Nechtěla jsem vás vyděsit. Tak kde je Gru?